Dobrý den, dámy a pánové. Dnes se spolu podíváme na to, co můžete najít ve škole. Zdraví vás Jana z ilearncheck.com. Škola je místo, normálně je to dům, kde se lidé něco učí. V Česku rozeznáváme mateřské školy pro malé děti, také tomu říkáme školky. Je to pro děti od 3 do 6 let. Základní školy jsou pro lidi povinné. Tam chodí děti od 6 do 15 let. 9 let musí chodit do školy, naučit se psát, počítat, číst a podobně. Potom už nemusí studovat, ale můžou jít na střední školu a nebo potom na vysokou školu, na univerzitu. Tak se pojďme podívat, co ve škole, na základní škole, můžeme najít. Tak lidé, kteří děti ve škole učí, jsou učitelé. Je to pan učitel nebo paní učitelka. V České republice oslovujeme učitele pane učiteli a nebo paní učitelko. Normálně nepoužíváme jeho jméno. Dítě, které chodí do školy, je žák té školy. Je to student. A dívka je žákyně nebo studentka. Vidíme, že tento chlapec má na zádech tašku, aktovku a v ruce nese nějaké knihy, učebnice. Ostatní děti, které jsou s dítětem ve stejné třídě, ve stejné skupině, jsou jeho spolužáci. Chlapec je spolužák a dívka je spolužačka. Můžou sedět spolu v jedné lavici, můžou ale sedět taky jinde ve třídě. Další člověk, který je ve škole důležitý, je ředitel školy. Ředitel je hlava školy, který organizuje fungování školy. Vlastně je to takový manažer. Je to ředitel anebo žena je ředitelka. Školník je obvykle muž a je to pán, který se stará o to, aby všechno ve škole fungovalo. To znamená, že možná něco opravuje, nebo může něco, co nefunguje, co je rozbité, vyměnit a podobně. Tento školník drží v ruce zvonek a pravděpodobně kontroluje, kdy je začátek a kdy je konec lekce. Hodiny. Ale dnes už to tak nefunguje, dnes jsou elektrické zvonky. Dříve asi zvonil školník. Jinak hodinám ve škole, lekcím ve škole také můžeme říkat vyučování. Vyučování jsou všechny lekce, které mají děti ve škole ten jeden den. Takže po vyučování můžou jít potom domů a nebo můžou zůstat ve škole a mají ještě nějaké další aktivity. Když přijde dítě do školy, musí jít nejdřív do šatny, kde nechá svoji čepici, bundu, šálu a
také boty, ve kterých chodilo venku a přezuje se do pantoflí, do bačkor, prostě do čistých bot. Myslím, že takto funguje ve většině českých škol, aby bylo ve škole čisto, aby tam děti nenosily špínu zvenčí. Šatny jsou obvykle zamykány, aby tam někdo nemohl něco ukrást. A potom jde student do třídy. Upozorňuju, že slovo žák nepoužíváme tak často jako například v rusky mluvících zemích. Když mluvíte o svém dítěti nebo například sourozenci, normálně neříkáme můj bratr je žák. Musíte k tomu přidat žák čeho. Takže například je to žák základní školy, je to žák střední školy, anebo je to student, nebo používáme frázi chodí do školy. Takže když se student přezuje, jde do třídy. Třída je místnost, pokoj, kde jsou lavice a jiné věci a tam se děti něco učí. Obvykle mají jednu třídu, která je jejich, kde mají asi nejvíce lekcí, nejvíce předmětů, hodin, ale je možné, že na některé předměty musí chodit do jiných tříd a nosit si potom své věci sebou. Ve třídě je obvykle tabule, i když tahle tabule je taková stará. Nevím, jestli dnes ještě ve školách jsou tyto tabule. Tady to je houba. Houbou musíte tu tabuli utřít, aby byla čistá. Dnes jsou možná už jiné tabule, takové bílé, na které se píše jinak. Ale i tam je nějaká houba nebo houbička. A ještě modernější jsou interaktivní tabule, které můžou být propojené s počítačem nebo s projektorem. Na tyhle zelené nebo černé tabule učitel nebo potom také žáci píšou obvykle křídami. Křída je něco, čím můžou děti také kreslit na chodníku venku, ale já si vzpomínám, že od křídy měl člověk vždycky takové špinavé prsty. A myslím, že ty prsty potom taky mohly být dost suché. Takže psát křídami nebylo moc příjemné. Jak už jsem řekla, ten stůl, u kterého děti ve škole sedí, se jmenuje lavice. To je ten studentský stůl. Obvykle jsou lavice pro 2 studenty. Takže to je stůl a 2 židle, ale ve škole tomu říkáme lavice. Učitel nesedí v lavici, ten stůl učitele vepředu, nebo ta část třídy vepředu, tomu se říká katedra. Na stěně ve třídě může také viset mapa nebo nějaký jiný plakát, nebo tam může být tabule nebo nástěnka, na které jsou nějaké informace, které pomáhají studentům si něco zapamatovat. A v učebně ve třídě zeměpisu může být také globus, což je taková jako 3D mapa. No, ne úplně 3D, ale je to prostě něco jako mapa. Však to znáte.
No a ve třídách dnes také můžou být počítače, ale tam je asi třeba být opatrnější, protože děti ve škole mají tendenci ničit věci, které tam jsou k dispozici. Nejsou jejich, myslí si, že to je zadarmo a rádi si s nimi hrajou. Počítač má monitor, tady to je ten samotný počítač v té krabici. Může tam být nějaká disková jednotka. Tímto tlačítkem můžete počítač zapnout nebo vypnout a když na něm chcete psát, potřebujete klávesnici a myš. Samozřejmě tento počítač je takový zastaralý. Dnes vypadají už počítače jinak. Když chcete počítat, ať už je to matematika, nebo fyzika, nebo chemie, tak vám může pomoct kalkulačka. Takže pozor, počítač a kalkulačka jsou dvě různé věci. Kalkulačka je opravdu jenom pro matematiku. Nic jiného neumí. Na počítači můžete dělat spoustu jiných věcí. Toto je displej a toto jsou tlačítka. Všechno, co děti potřebují, nosí ve školních taškách. Školní taška, nebo se taky říká aktovka. A nebo batoh. Ten není určen jenom pro chození do školy. Obvykle mají děti něco, co nosí na zádech, na obou ramenou, protože je to zdravější, než nosit něco jenom na jedné straně, přes jedno rameno. Ale samozřejmě starší děti asi chtějí vypadat módně, takže můžou mít i tašku jenom přes rameno. To hlavní, co děti potřebují, nebo co se používá v českých školách, jsou učebnice. Knihy, ze kterých se něco učí. Tohle je asi učebnice chemie a tady to číslo 7 může ukazovat, že je to pro 7. třídu, pro 7. ročník. Do každého předmětu potom děti asi taky musí mít minimálně jeden sešit, kam si zapisují nějaké poznámky, které jim diktuje učitel, anebo podle toho, co říká učitel, si tam sami něco zapisují. Do nějakého sešitu potom musí děti také psát domácí úkoly. V Česku je normální, že děti dostávají docela hodně domácích úkolů, aby pracovali taky sami doma a aby si zopakovali a procvičili to, co se ve škole učili. Děti také potřebují nějaké psací potřeby. A psací potřeby mají potom v penálu nebo v penále, aby je jen tak nenosili v tašce. A teď se podíváme, co v tom penále všechno může být. Tak to nejdůležitější, čím děti píšou, je pero nebo propiska. Samozřejmě dnes normálně nepoužíváme takové inkoustové pero, ale slovo pero můžeme používat i pro jiné tužky. Například tohle, vidíte, má takový konec, takovou špičku a taky tomu můžu říkat pero, ale je to propiska, propisovačka, propisovací tužka.
tužka je takové obecné slovo pro ten nástroj, kterým píšeme. Obyčejná tužka je jenom černá. To, co je uvnitř, to je tuha. A tady taky vidíme na konci malou gumičku. Když jsou tužky barevné, ne černé, to jsou tužky, kterými můžeme něco kreslit, malovat, tak takovým tužkám říkáme pastelky. A když chceme smazat to, co jsme napsali nebo nakreslili, nechceme to tam mít, tak použijeme gumu. Neříkáme ale, že něco mažeme, říkáme, že to gumujeme nebo to vygumujeme. Když chceme mít tužky nebo pastelky ostré, špičaté, tak použijeme ořezávátko. Ořezávátko může být takovéto mechanické, ruční, ale také možná máte elektrické ořezávátko. Tam je lehčí ořezat nebo naostřit svou tužku. Nůžky jsou nástroj, který používáme, když potřebujeme něco stříhat, něco rozstříhat. Takže nůžkami stříháme. A když chceme například přilepit fotografii do sešitu nebo nějaký výstřižek, když jsme něco vystřihli nůžkami, tak použijeme lepidlo. Takže lepidlem lepíme, něco někam přilepíme, nebo můžeme říct, že to taky nalepíme. Když potřebujeme udělat rovnou čáru, potřebujeme pravítko, použijeme ho. Pravítko může být jenom takové rovné, ale může to být taky trojúhelník. Díky té čáře uprostřed potom můžeme udělat linii, která má pravý úhel 90 stupňů s tou čárou, kterou už na papíře máme. Říkáme, že pravítkem nebo podle pravítka můžeme něco narýsovat. Takže při geometrii, při rýsování používáme pravítko. Papír je tedy materiál, ze kterého jsou vyrobené knihy nebo také sešity, ale papír můžeme používat také při výtvarné výchově, když něco kreslíme nebo malujeme. Kreslíme tužkami nebo pastelkami, ale malujeme štětci. Toto je štětec. A kromě štětce potřebujeme ještě barvy. Barvy můžou být vodové, tam potřebujeme vodu a technika, která se používá, je akvarel, akvarelové barvy, ale můžou být i jiné, třeba temperové barvy. No a teď si ještě řekneme o 2 dalších místech, která se ve škole nacházejí. Jedno je jídelna, tam chodí děti na oběd, takže v jídelnách jsou kuchařky, které tam vaří, připravují jídlo a děti potom přijdou, musí si to jídlo zaplatit nebo někdy dopředu objednat a můžou si sednout ke stolu a najíst se tam. A nebo některé děti chodí na oběd domů. Ale v jídelně je obvykle to jídlo dost levné. No a
poslední místo, o kterém chci mluvit, je tělocvična. Tělocvična je místo, kde děti cvičí. Pozor, od svých studentů někdy slyším, že chodí oni sami cvičit do tělocvičny, ale to není správně. Oni pravděpodobně chodí do fitness centra, to je do fitka, a nebo do posilovny. Slovo tělocvična se obvykle opravdu používá jenom ve škole nebo v Sokole nebo v nějakém sportovním centru, protože tělocvična je taková velká místnost, kde můžete dělat gymnastiku, jako tito chlapci. Toto jsou kruhy, tady je lano, po kterém můžete šplhat. Tento chlapec se na kruzích teď asi houpe a tento chlapec skáče přes bednu, to je bedna, ale tady vzadu vidíme další nářadí a to je, myslím, kůň. A nebo kdyby tam nebyla tahle držadla a bylo to menší, tak tomu říkáme koza. Ale v tělocvičně můžou děti také například hrát volejbal nebo fotbal a tělocvična je prostě obvykle prázdná. Oni si tam musí přinést to nářadí, se kterým budou ten den cvičit. Tak to bylo všechno. Doufám, že vám to pomohlo, že teď budete lépe znát slovíčka, která potřebujete ve škole. Jestli se vám to líbilo, prosím, dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a můžete mě také podpořit tím, že mi pošlete něco na PayPal. Předem vám za to moc děkuju. Krásný den, nashledanou.